Toto video vám přináší AppGallery. I tento měsíc si pro vás v AppGallery připravili speciální slevovou akci pro nákup Battle Passu a dalších goodies. Využijte celkem 3 slevové kupony pro nákup ve hře v AppGallery a získejte až 5% z ceny vašich nákupů zpět v podobě Huawei Points, což je virtuální AppGallery měna v kurzu 1:1 vaší lokální měně. Za Huawei Points poté můžete dále nakupovat ve hrách. Děkuji AppGallery za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka a v dnešním videjku se podíváme na úplně nový stroj, který se konečně, řekněme, oficiální cestou objevil ve hře, a to na stroj AltProto AMX 30. Neboli třetí AMX 30 a krásně nám to doplňuje a takhle trio AMX 30. Teďka najdeme nějakou AMX 30 na každém týru a všechny ty stroje jsou si do jisté míry podobný a všechny ty stroje jsou dost zajímavý. Tady ten stroj není výjimkou. Jedná se teda to o osmičkový francouzský prémiový metko, který se aktuálně objevilo jak jinak než v bednách. Ty bedny jsou to jedny z těch nejdražších beden, kdy 5 beden vás stojí 10 000 goldů a 10 beden vás stojí 17,5 tisíce goldů. Mně tenhle ten stroj vyšel asi na 2 prodaný kolektorský desítky, na 3 prodaný kolektorský devítky a ještě asi 12 000, no prostě třeba 35 000, no neměl jsem úplně štěstí, koneckonců se můžeme podívat, ten 15 beden padl mi třeba ze 12. Kupoval jsem 15 beden, no teď to tady vidím, když počítám čármu, proč to počítám, ach jo, Jaromíre. Každopádně, podíváme se na tenhle ten stroj, ukážeme si jeho silné stránky, slabé stránky taky, ačkoliv tenhle ten stroj nemá zas tak moc slabých stránek, tím neříkám, že je nějak broken, ale je to celkem dobře vybalancovaný metko, s kterým se hrozně fajn hraje. Ukážeme si potom ještě 2 replaye, který celkem pěkně demonstrujou gameplay a potenciál toho stroje. Nejdřív by bylo cool se podívat na armor. Armor je rozhodně nezanedbatelný. Podíváme se nejdřív na armor v číslech, ať máme trošičku hrubou představu. Na věž je 120 mm, boky a zadek jsou velmi slabý, na to je třeba si dávat pozor. Podvozek 80 mm ze předu, 50-30, taky velmi slabý. Plus ten stroj je opravdu velký, když si porovnáme ten stroj s 9.3, co taky možná skoro ještě větší. Je to obrovská krabice a velmi často se mi stávalo, že jsem dostal ránu, ačkoliv jsem si už myslel, že jsem za překážkou a jsem schovaný, ale nebylo tomu tak. K tomu armoru teda. Na té věži je těch 120, ale dokážete celkem pěkně obouncovat mantletem, který je velký a je spaced. To znamená, na ten mantlet opravdu potřebuje, nemá 200-220 plus milimetrů penehity, nemají téměř skoro bez šanci. Kde je trošku problém, tak tady v tom plášti toho díla, kde je opravdu těch 120 a jedinou roli tam hrajou úhly. A pokud enemák trefí sem to místo hnedka vedle mantletu v praxi, takhle sem, toto, tak tam je fakt těch 120 mm a úplně nejsem schopný ocinkat tady tou částí té turety. Hodně jsem dostával bídu, hlavně na blízko, kdy enemák má opravdu časy zamířit a poslat vám to takhle sem do těch míst. Kopulku jsem dostával 60 mm, efektivně 90, pokud enemák trefí, je to téměř zaručená pen, v podstatě i jsem na ty kraje, kde dost kopulek má pak už autobounce, ale tím, že to je jenom 60 mm, tak tady ne. Takže na to je třeba si dávat pozor. Vrchní plát 80 mm, ale pod hodně pěkným úhlem, to znamená, jste schopný bouncovat. Ten tank má 10 stupňů deprese, což je hodně příjemný. A pokud na někoho píkujete v max depresi, tak ten vrchní plát je de facto autobounce. Což hodně lidí neví, zkouší to tam, nebo se to tam nějak odrazí, slítne, tady to je bounce. Je tady potom, tady je ten průzor řidičský, kde samozřejmě tolik není, tam je nějakých 180. Nedostal jsem tam asi úplně ráno, nebo o tom nevím, nevšiml jsem si, ale myslel bych na to. Jinak tady ty pláty, když píkujete třeba takhle, tak jsou jako taky velmi silný. A s tímhle tím strojem nemá absolutně žádný smysl zkoušet žádný sidescrapping právě skrze tady ty pláty. Vy když píkujete spoza nějaký překážky, tak vždycky vám enemák první uvidí tohleto, než vy na něj vůbec uvidíte dělem. Takže absolutně nesidescrapovat. Jediná strategie, kdy se vyplatí hrát na armor, je právě ideálně při použití maximální deprese. tam potom ten stroj dokáže být celkem bolestivý. K dělu máte 280 alfů, což je velmi příjemný na 8-čkový metko. Nabíjte 7,5 vteřiny, to není špatný, 2200 DPM je taky jako celkem průměr. 34 vteřiny aim time. Francouz, klasický Francouz, co k tomu říct, na Francouze celkem v pohodě, ale vy máte 0,308 přesnost. To je výborná přesnost na 100 mm dělo, opravdu, když doměříte, jste schopni trefovat celkem nesmysly. Weak spoty bez problémů. 218 APPN, 262 APCR pene, klasická francouzská pene, kterou najdeme i právě třeba na 9kový AMX 30 nebo na 520, na 9kovým baťákovi. Kecám, na 9kovém baťákovi asi trošku jiný dílo podle mě, no to nevadí, prostě dílo, který najdeme i na jiných francouzských tancích. 350 hečka s 50 alfou, jo, ne, 350 alfa hečka s 50 pene, takhle, ty hečka se dají využívat, ten vykřičník tam je potom 438, což už dokáže celkem štípnout. 10 stupňů deprese, jak už jsem říkal, stroj, maximálka 58, pokud se nepletu, couváte 20, což jsou velmi příjemné čísla. A ten stroj opravdu drandí. K tomu máte ještě měrný výkon 25 koní na tunu, což je opravdu hodně nice a sám jsem byl hodně překvapený, jak ten stroj drandí. Nemáte problém se dostat na maximálku, nemáte problém si tu rychlost držet. Na to, jak jste velcí, tak je ta pohyblivost velmi překvapivá. Full levej sloupec, hrál jsem tam chvilku supercharge, ale pak mě trošičku už podělával ten aim time, takže jeden z relativně mála tanků, kde hraju i EGLD, nebo jedno z mála medek určitě. Vylepšený moduly, nějak jsem si zatím nevšiml, že bych dostával výrazně nějaký moduly, to se může změnit, tohle to je prostě pocitově na tom, co dostáváte víc, kde dostáváte víc kritičáky. Lepší hápka, máte s lepšíma hápkama 1431 HPček, to je takový průměr mezi 8-čkovými metkama. Pak samozřejmě toolbox, optika, akcelerátor a rychlejší cooldown. Máte 90 munice, dopadej dělal celkem nesmysly, 5310, asi k tomu nemám nic víc co říct. Vozím tady double žrádlo a jeden benzín. A s tím strojem mám zatím jenom, v úzovkách jako jenom 30 bitev, rozhodně ho chci ostovkovat na streamech. Zatím tam mám 2300 damage, což není za stolik, ale je to tím, že jsem hrál v četě. A já jsem těch 30 bitev nahrál v četě, asi 25, s Jedusitem na 87 winrate. A samozřejmě, jako když hrajete v četě s dalším unikum hráčem, tak ve většině bitev není tolik damage pro oba. Takže pokud ten stroj budete hrát solo, myslím si, že pokud jste lepší, dobrý hráč, tak těch 2300 až 2500 tam je udělatelný. Což má pak za následek, že ten stroj velmi pěkně vydělává. Takže tak, ukážeme si teda dva replaye, jeden jsem hrál solo na Himmelsdorfu, ten si ukážeme že je jako první, a druhá bitva bude právě s T-Session s Jedusitem, kde se podíváme na celkem dost zajímavou late game carry bitvičku, kdy celkem je pěkně vidět síla tohohle stroje v té alfě. Protože ono opravdu mít metko, který má 280 alfů, znamená, že jste schopný se blížit nebo kolikrát i předčít alfu některých hevin. Modelový příklad. Třeba T32, Chrysler, Tigre 1, jo, ti mají třeba 310, 320, ale 280, 310 už není takový rozdíl. A hodně medek má rozhodně míň. Samozřejmě jsou tam metka, který mají větší alfu, čínský metka, ty mají většinou 400, nebo samozřejmě je tam možnost mít taky 280 alfa dělo. T44, T44 100, 54 prototyp, to jsou stroje taky, které mají 280, ale pořád je ve hře, myslím si, že víc strojů, víc medek, který mají třeba takových těch 220, a navíc třeba ty ruský metka rozhodně nedisponují takovouhle skvělou pohyblivostí a hlavně nedisponují 10 stupňová gun deprese. Opravdu kombinace té dobré alfy, dobré přesnosti, když doměříte, když je vidět, že ten kruh, když se točíte nebo když jedete, je celkem velký a opravdu je třeba doměřovat, ale když doměříte do maxima, tak jste schopni trefovat naprostou většinu svých ran. A ne tolik osmičkových medek nabízí právě kombinaci opravdu dobré pohyblivosti, vysoký alfy, přesného děla a vysoký alfy plus ještě vlastně vysoký penetrace, co, nevím, ten stroj je fakt dobrý. Rozhodně mi nepřijde nějak jako broken nebo OP, protože furt máte armor de facto jenom na tom mantletu a jinak se velký, obrovský papír. Ale co se týče té pohyblivosti a právě té bojeschopnosti, tak tenhle ten stroj mě hrozně mile překvapil. A kdybych měl říct, no bedny se nevyplatí, já prostě jsem... Já jsem content creator a sběratel a prostě tou hrou v uvozovkách, možná bez uvozovek trošku žiju, samozřejmě, když to je moje práce. A ten tank jsem chtěl mít. Drtivá většina z vás, nebo drtivý většině z vás, takhle to parafrázuju, bych doporučil se na bedny úplně vykašlat a počkat si, až ten stroj bude koupitelný, protože je jenom otázkou času, pár měsíců, než ten stroj půjde nějak normálně koupit. I kdyby to mělo být třeba za rok, ten stroj nedostane nerf, je to prémiák. Takže pokud si počkáte, tak ten stroj rozhodně budete schopni mít za maximálně třeba 15 000 goldů, 10, 12,5, 15 000 goldů, taková ta klasická cena, kolem který se pohybují pak osmičkový prémiáky v shopu. A nelámal bych si úplně hlavu s tím, že ten stroj v bednách. Samozřejmě pokud do beden půjdete a padne vám relativně rychle, dobře pro vás, pak už je jenom v podstatě na vás, na vaší peněžence, kolik do toho budete chtít vypláznout. Jestli opravdu neřešíte prachy a nevadí vám dát 50 tisíc goldů za osmičkový tank, který není špatný a fakt vás to jako nesere po finanční stránce, chcete ho do sbírky, be my guest, ten stroj, jestli vám stojí za takový prachy, fakt není špatný. A samozřejmě pro jako většinovou cílovku tady té hry je naprosto absurdní, abyste dávali v nejhorším případě, já nevím, kolik je tam maximální hranice, no 30 beden, takže to vychází na, na 3x 1750 goldů, což je pro mě samozřejmě strašně složitá matematika, takže 3x 7500, 52500 goldů v nejhorším případě. Za tenhle stroj musíte dát 52 500 goldů, což je naprosto absurdní, že jo, jako jako neexistuje racionální argument, který by tady to jako, tenhle ten fakt nějak rozepřel. Je blbost dávat za osmičku 50 000 goldů, ale rozumíme si. Pátý kill, Redley Walters, 3 500 damage, a nebyla to žádná damage, úplně crazy bitva, ale stejně jsem většinu bitvy jenom tak povídal o tom stroji a tu bitvu zas tolik nekomentoval, protože si spíš okomentujeme v průběh té druhé bitvy. Bylo to teda M-ko válečník, Redley Walters, velmi pěkný zárobek a to tady tím, jo, samozřejmě jako bylo tam M-ko, ale tak si odeštěte 50 000 kreditů z toho M-ka a pak jako za 2 až 3 tisíce damage jste schopný třeba 100 až 120 tisíc kreditů do plusu s prémiovým účtem samozřejmě, což si myslím, že není špatný. A bylo tam teda 14 base expů, což není úplně zas tak málo. I když je pravda, že tady ta bitva je z prvního dne, kdy ten stroj vyšel, takže samozřejmě MK byly o dost jednodušší, protože ten stroj ještě nehrálo tolik lidí. Druhá bitva, jak už jsem teda říkal, včetně s Jedusitem ve WZ 122 TM, opět v příjemném osmičkovém matchmakingu a pro tenhle ten stroj na velmi příjemné mapě, protože Desert Sense samozřejmě je tady plno dun, je tady plno hulldownů, kde já právě exceluju. A teďka úplně out of nowhere mě napadlo, že tenhle ten stroj má vlastně ještě legendárku, o který jsem nemluvil a nemám ji tam namontovanou, protože se mi nelíbí, ale ukážu vám ještě legendárku na tenhle ten tank. Jsou lidi, kterým se takovýhle krizi kamufláže. Zrovna legendárka na to AltProto není nějak historická a je fakt jako, fakt se mi nelíbí, ale jsou lidi, kterým se líbí a tak ať máte v tom videu i jako pohled na ten stroj s legendárkou. K bitvě. Rozjeli jsme se tady levou, protože samozřejmě máme metka, tady to je ideální flank pro mě, ale nenašli jsme tady vůbec nikoho. Takže pomalinku progresujeme dál a teďka já jsem se snažil tady najít nějakou ránu skrze ty vagóny na tanky ve městě, což se nepovedlo, ale objevil se tady škorp a tady mi vyjde celkem prasácká rána na toho škorpiona, která rozhodně neměla nějak vysokou šanci na úspěch, ale trošičku, jako jo, samozřejmě to bylo štěstí, ale to dělo opravdu trefuje A když doměříte, tak já už jsem to říkal jednou v tomhle videjku, opravdu jsem byl hrozně překvapený, co ten stroj někdy trefuje. A fakt vidíte kopulku na 200 metrů, trefíte ji. Úplně nádherně. No, tady jsem se teďka dostal do celkem dost svízelné pozice, kdy jsem byl trošku moc vepředu. A najel jsem sem v podstatě mezi tři tanky, mezi Škorpa, Eagla a tu Panteru. Samozřejmě s Jedusitem jsme byli na voisu, takže se tady domlouváme, kdo bude koho střílet. Eagle tady dostal ránu, já ho dopínám, ten Škorpion je taky na one shot, Jedusit to dopíná. Takže jsme tady vyřešili tuhletu situaci zatím celkem přívětivě. 350 vykřičníček do té Pantery je taky fajn. No a v tuhletu chvíli už ta bitva opravdu zase nevypadá dobře, protože na chvilku to bylo 3v5, tím kilem na tu Panteru jsem to teda stáhl na 3v4, ale i tak, když se na to podíváme, tak účko má teďka 600 HP, IS3 je full HP, SUčko je na 200 a ještě tam je někde léve, který teďka nevím, kolik přesně má. Já se potřebuji pokusit dát ránu tomu účku, samozřejmě bok účka, to je stejný jako bok IS7. A blbě se to probí, celkem laky rána na IS3, jedu si to naštěstí doplto to sučko, takže srovnáno na 3v3. No a tadyhle, ten léve se prostě rozjel na full HP, jedu si tam místo toho, aby se otočil, dal mě ránu, třeba mě i highrollnul, nebo zařídil, ať jsem de facto na Hčko. No a jsem prostě se nechal takhle jako rozfarmit hloupě. Já celkem agresivně, trošku možná greedy, jsem se snažil bejtnout ránu. Pak jsem si řekl, že to za to nestojí. Jedu si to je ještě full HP, takže mi stačí jenom teďka hrát čas. Aktuálně skóre 2v2, 3v3, 2v3, 2v3, my dva proti třem, pardon. Velmi šťastný low roll od TIS 3. Vidím tamhle, že Jedu si to nerolnul toho leva, takže mu pomám s tím killem, aby se on teďka mohl věnovat někomu jinému. Tady v těchto situacích, samozřejmě kdyby prostě měl nakročeno k nějaký medaily za killy, tak mu ten kill nechám. Tady šlo o to, že on má stroj, který nabíjí 12 vteřin nebo kolik. Teďka vlastně bylo videjko na extra kanále, odkaz v popisu, na extra kanále na to WZ to. Takže sami víte, jak dlouho nabíjí. A je blbý, aby dělo s takhle dlouhým reloadem muselo dávat kill za 3, když já jsem měl ráno, takže on se teďka může věnovat tomu účku. A ta IS3 buď nabila Hčko, nebo mi trefila kopuly. A celkem dost lucky ránou, kterou jsem moc jako úplně nepochopil. No a jedu si to tady, teda teďka zbývá 1v2, jinak tady to kamo, pardon, tady to kamo na, nebo celkově tady to kamo je strašně pěkný, na tom VZ to fakt vypadá megasik. No a má teda teďka 600 HPček, a proti té S3, asi to tady jako nějak nemusím zdržovat, on je takový hodně opatrný hráč, takže to zahrál hodně na jistotku, čekal, až se despotne a to je samozřejmě velmi na jistotu zabil tu trojku. Takže jsme vyhráli celkem hodně svízelnou situaci, nakonec to je teda 7 killů v četě, což si myslím, že je fajn, to se nepodaří úplně třeba každou bitvu. Já jsem tam moc nezazářil po damageový stránce, jenom 3100 damage, což je nadprůměrná hra. Rozhodně nic závratného, ale je tam Mko, je tam ten zásadní přínos. Opět tam byly celkem pěkný kredity skrze ty medaile. No a v četě jsme měli něco k 7000 damage, což si myslím, že je hodně příjemné. A vtipný je, že jsme měli úplně stejně base expu. Měli jsme úplně stejně base expu, což se opravdu nevídá každý den. Ale to je jenom taková drobnost. Takže tak, AltProto. Můj názor na bedničky jsem vám řekl v té bitvě na Himmelsdorfu. Jestli ten tank chcete... Z těch beden, go for it, z těch beden jak padá i ta legendárka, nejde získat jinak, takhle vypadá, nejsem asi úplně fanoušek. A jestli máte prostě zbytečně moc nadspaný kapsy, asi klidně, jestli budete mít štěstí a padne vám na pár beden, tím líp pro vás, ale jinak by si určitě počkal, že ten stroj bude normálně za goldy, což určitě bude a pak bych ho doporučil hráčům, kteří mají rádi metka a třeba ideálně už máte zkušenosti třeba s tím 9kovým AMXem, protože to se hraje třeba na ten hulldown a celkově ten playstyle celkem podobný. Takže toliko k AltProtu. Snad vám tady to videjko pomohlo někomu, kdo třeba přemýšlí nad tím strojem, případně vám padla, hodí se vám videjko nějak s mým názorem, jak ten stroj pochytit. Přeji vám hodně štěstí, pokud ho máte, pokud ho budete gamesit, k pěkným bitvám a moc krát vám děkuji, že jste koukali na videjko. Vidíme se někdy příště, buď to tady na Extra Blitz kanálu, nebo někde na streamu, kde tady ten stroj ještě rozhodně budu hrát a stovkovat. Mějte se moc pěkně, užívejte víkend a zatím ahoj. Pokud by se chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.